druhé polovině roku 1888. Jak rozparovač jednal spontánně a velmi rychle. Útočí pohotově. Některé prvky vykazují plánování. Londýnem otřásá série brutálních vražd. Očividně se jedná o práci odborníka. Když jim po spuštění na zem rychle podřízl hrdlo, a to dvakrát, aby je jistojistě umlčel. Dvoudílný dokumentární speciál Jack Rozparovač. Konečný příběh. Ve čtvrtek a v pátek ve 20:30 na CS Mystery.